Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Civilizace 6. A buď jsem zapomněl z minula něco, co se stalo, anebo. A nebo se tady něco stalo, protože tady zmizelo město, tak ty bláho. Jsem se mohl podívat na předchozí díl, abych viděl, co se stalo vlastně. Asi ho dobili, Kumasi, že by? Nevím. A najednou tady mám řecký misionáře a skauty. Ty bláho. No, jsme tady před útokem na norský města. To je zajímavý. Bude teda hodně zajímavý. Možná budeme muset povolat posily nějaký ještě. Máme tady generála, tady nám jdou nějaký ještě bojovníci s mečem, jízda, tyjo. Tady máme nějakou armádu ještě. Dobře. Ještě jsem se chtěl podívat, teda když jsme ve válce s Norama a nejsme na tom dobře se Sumerama, tak bychom se mohli tak nějak hezky spojit tady s řekama, nebo spojit, no, aspoň si zlepšit vztahy, tak pošleme delegaci. Jo, nechtějí delegaci, OK. Nechcete delegaci, dobře. Jinak zatím nikoho tady neznáme, tak to by bylo... co kdybychom poslali delegaci Sumeranům? Nechtějí. Možná je dobrý prvé poslat asi věci. My máme docela dost surovin, třeba si můžeme dovolit sůl poslat někomu. Problém je, že nemáme komu, že jo? Takže na to se teďka asi vykašleme, odklikneme kolo, protože stejně nemáme co dělat. A uvidíme, jak se to tady vyvrbí. Parchant mě tady řekové mají siky, to je úžasný. Tady na mě útočej. Au. My jsme tady zabrali Buildra, tak toho pošleme zpátky asi. Tak a... Jsem si říkal, jestli nezautočit prvé jenom na to hlavní město a tohle to nechat teďka tak nějak v klidu. Asi to tak uděláme, tohle město necháme v klidu a teď mi ještě někdo může říct, prosím pěkně, kam já jsem plánoval poslat ty setlery. Tady by bylo dobrý město, jo. Z jakého hlediska? No tady by bylo výborné město teďka někde. V těch zahrad. Evidentně. Co třeba tady teda postavit to město? Protože tady bychom měli zase sůl, rýži, citrusy, možná tady ty citrusy ještě. No určitě tyhle citrusy. Sice bychom se nemohli nikam dál extra rozvíjet, ale to by nevadilo, to bychom se tady spojili víceméně s tímhle. Tady můžeme, tady mi to ještě doporučuje. Dobře. Jsou koně. Koně. Ale pojďme to zabrat sem. To se mi docela líbí tady. Tak když se po dlouhý době člověk nepodívá na to, co vlastně chtěl dělat. Jo. Možná bychom tam mohli poslat lučišníky. A nevznikl tady náhodou zase nějaký tábor barbarský? Evidentně ne. Hele, hoši, pošleme vás semhle. A vás bychom mohli poslat... Ne, pošleme to takhle. A takhle. Tak. Vy se vylečte. Vy zůstaňte. No a my se asi vydáme směrem...
směrem k útoku. To beranidlo, pokud jsem to pochopil dobře, musí být vlastně vedle toho. Vedle těch jednotek a pak mají ty jednotky bonus na útok proti hradbám. Nebo bonus, no, nemají postih spíš takhle. Nemají spíš postih. To já tady nemám ty bláho žádný střelce, to je zajímavý. Tady mám plno střelců, nebo dva regimenty střelecký a tam nemám ani jeden. Ty se léčíš, že jo? Tady vzniká obchodník, výborně, tady dáme Holisite. S tou vírou bychom mohli taky něco udělat, protože nás tady ovlivňujou. Jakým vůbec máme Pantheon? Rozšiřování hranic 15%. 3 ze 4 náboženství už byly založený, tak musíme, jestli chceme založit vlastní, tak musíme trošku hejbnout kostrou. Ale to asi úplně možná neklapne. Jak jsme na tom vůbec s tím? Vedeme ve vědě, v kultuře jsme až na 4. místě, vedeme v dominaci a na 4. místě jsme i v náboženství. No, tak ta věda a dominace. No. Budeme muset asi tímhle způsobem to zvítězit. Ale evidentně už bude docela rychlovka, pak to tady spíš tak nějak dojedeme, pak založíme novou hru. Ty bláho, ten mě tam konvertuje, to je šmejt. Jo, já vím. Ty bláho! Nedá se vylepšit ta jednotka? By se okamžitě vyhýlovala. Co se tady je? Co to je? Jo, tam byl ještě ten. Hele, ne, nedá. Sakra. Můžu na rytíře, jo, můžu upgradeovat. Shit, musíme posunout. A stavaře dáme sem, ale tak. Tebe můžu promotnout. Ale jo, proč ne? Land units, jasně. Ty bys sem, dobře. Ty bys mohl jít sem, hle. Ty bys mohl jít sem, hle. Semhle. Tak. Můžeme. Pilič. No jo, jenže to je. Tak ke mně obchodní cesta, ne? Ale není to můj obchod. To nevím, jak tady funguje, když vlastně ta obchodní cesta je i naše. Ale naše tam nevede, že jo? Počkej, kam vede vůbec naše ta? Máme nějakou, teďka máme jednu. Máme jednoho obchodníka. Obchodník, jo, ten vede mezi kumasy. Takže to není naše obchodní cesta, takže to můžeme. Pillage Road, Pillage, Plunder Trade Route. Plunder Trade Route. 50 zlatáků, to je krásný. Tak, můžeme pálit? Můžeme pálit. No prosím pěkně, to udělalo hezký damage. Ty nic vlastně dělat nemůžeš, ty jenom poskytuješ bonus. Zautočíme ještě s vozem. Skip turn. A střelci byste se mohli... Se nemůžete posunout, co? Ale vás taky můžu povýšit, takže vás povýšíme. Zase tady nechci být nadostřel tomu druhému městu zbytečně. To by bylo takové na prd. Můžu poslat na stejný políčko. Ty bláho. To je krásný. Takže vlastně několik jednotek, které můžeme poslat na stejný políčko, jako stavaři, setleři, katapult nevím, katapult možná ne, beranidlo, ale jo, určitě. Ale dvě stejné jakoby vojenské jednotky tam poslat nemůžu. Tak, my ho posuneme, protože on má nějaké léčitelské schopnosti, myslím, že... Nevím, uvidíme. Naši setleři, kde jsou? Tady.
tam pohnou. Oni se tam budou pohybovat automaticky, ale... Tak. Můžeme přeskočit kolo. Vy se tady opevněte, proč ne, helejte se. Jak jsme na tom s výrobou vůbec? Tady mi zbývá, tady je Commerce, Commercial Hub, jasně, jedno kolo, 13, 15, 12, dvě kola traderů, super. Jaký ty build, to buildra máme tady teda, kam s ním, hele, kam s ním, kam s buildrem? Tady jsou zajímavé věci, tady by to chtělo ale podpořit trošku jídlo totiž, protože je malá populace a strašně pomalu to roste. Že tady by to chtělo trošku podpořit jídlo, že bychom tam mohli něco... něco bychom tam mohli pak postavit, nějakou farmu nebo něco takového. Dobrý. Já nehybu se scoutem, tady mám scouta, jsem zapomněl, dole, někde. A heleme se, on chce mír. Hele, to ne, já tě potřebuji dobít, chlapče. Potřebuji už se s tím pohnout nějak, s tím naším tady... Let's playem, takže... Sice to je fakt pěkná... nabídka jako 123 zleťáků, ale soráč, soráč. Hej, hoj, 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 hoj. Výborně. Co budeme zkoumat dál? Zkoumat, mohli bychom vyzkoumat Siege Tower. A ještě jednoho Great Generála, anebo Education máme, University. Bychom si ještě více zajistili naše Science Victory. Faith. Můžeme Hagia Sophia. Pozbudit Šivíru. Já tohle. General Point. A uděláme takhle. Uděláme to postupně, hele. Uděláme to postupně. Jak je tady vůbec Science? Jo, Science Victory. Aha, Science Victory je... Já musím... tyhle tři věci udělat. Satelit, poslat člověka na měsíc a založit martianskou kolonii. No. A já jsem doufal, že to bude, že bude stačit jako mít určitý počet vědeckých bodů. Tak ne, no, tak to bude muset dobít. To bude asi rychlejší, než postavit martianskou kolonii. Dobrý, hele, ty se vyleč mezi tím. Přestaň mi skákat zase přes půl obrazovky. A my prvé odpálíme, trošku to se nalomíme, tu obranu. Jsme trošku nalomili tady vojáka teda. A zautočíme tady rytířema. Tak. Výborně, přes... Táhni. Zautočíme tím levozem. A to už by mělo být všechno. A to už by mělo být naše. A je to naše. Je krásný. Teď otázka, co s tím? Jak to tady vlastně probíhá? Bonus. Jasně. To víš, že jo? Budeme, necháme si město. Oni z toho asi úplně nadšený nebudou. Ale to nám vůbec nevadí. A my se přesuneme teda... My se přesuneme tady... Vedle. Vedle, vedle, vedle. Trošku škoda, že tím vlastně už jsem rozdal rozkazy. Jsem se s nima mohl pohnout. Posuneme to takhle. Dobrý, takhle to stačí, si myslím. Produkce. Co budeme produkovat zde? Zdi nepotřebujeme teďka úplně. To ono nám to přidává jenom obranu. Nic jiného. A možnost teda střílet. Což je sice hezké, ale to úplně nepotřebuju. Kolik máme housing? Housing je fajn, že bychom dali trh. Merchant citizen slot a 3 zlaťáky navíc. A možná Theater Square. Theater Square, kam můžu dát Theater Square? Nikam úplně, to bych musel něco zbourat. Můžu dát někam Hansu? Hele, Hansa, tady se hodí Hansa.
Za 5 plus 5 production, to je krásný. Počkej, máme tady fakt něco? Tady je farma, jo? Nebo... Co to tady je? Farma. Ty bláho, že bychom zbourali farmu, protože to fakt není úplně tak zázračný políčko, abychom to tady museli mít. A postavili plus 5 Hans. To je docela fajn, ale postavíme to tady. Tady někde pak postavíme další farmu, to je úplně jedno. Tak, a tady co budeme produkovat tady? Tady bychom mohli opravit tohle, protože to by se fakt hodilo. Máme 6 z 5. To je celá jasný. Co tady jinak? Je tady rýže, tady jsou tady citrusy. Je tady šuter, na kterém není nic postavený. Máme tady kampus, ne? Jasně. Máme tady jeleny. Dobře, dobře, nějaký farmy tady jsou, tady se dá ještě postavit farmáci. Tady mají lodě. OK, opravíme. Opravíme. Kdo ještě potřebuje rozkazy? Ty potřebuješ rozkazy. Ne, potřebuješ rozkazy. Tak, ty potřebuješ rozkazy, tak ty se přesuneš. A to je všechno. Výborně. Myslím si, že na diplomaci asi teďka budeme kašlat a pojedeme úplně čistě jakoby útok. Hezde tady ten můj scout. Jo, on se furt pohyboval. Aha, já měl pro něj nastavenou tu... Au, to docela schytal. Já měl pro něj nastavenou trasu. Dobrý, to je fajn. Tu loď bych potřeboval zničit. Kde máme osadníky? Au, můj scout. Dobrý. Nevadí, máme trade route. Shit. Tak, production. Prvé production. A nebo prvé trade route. Dáme prvé trade route. Kam dáme trade route? Do Uruku je docela dobrá. 6 zlaťáků, 1 víra, 1 věda. To není vůbec špatný, je to jenom 6 kol. To je docela dobrý. Beru. Dáme production teda, aby se neřeklo. Tady je špatný housing. Tady bychom s tím měli něco udělat. Co všechno zvedá housing? Škoda, že se to třeba nedá rozkliknout, aby člověk viděl, co tam je za ty... následní budovy. To by bylo docela dobrý. By se mi docela líbilo. Ale asi... Přidává Theater Square možnost... Mám já někde Theater Square? Já nemám nikdy Theater Square, co? Nevím, jestli Theater Square přidává možnost... Citizen slotu. Ne, postavíme Commercial Hub. Ten určitě přidává další trading. Tady je fakt blbý prostředí na Commercial Hub. Campus plus 4. Dáme campus. No jasný, dáme campus, ale... Počkej, co je tady? Tady nic není, tam bychom mohli postavit kampus, to je úplně ideální místo pro kampus, ale jasně. Dobrý, dáme kampus, nebudeme se s tím tady párat moc. Moc zpráv, který mě zajímají. Tak, jednotky, hele, jedem na to. Jedeme. Počkej, ty se můžeš promotion, Commission Fortify Defender, Commercial Defending versus, ne, Charge. Dáme Charge. A jedeme. Charge. Ty se léčíš, dobře. Tak se léč. Jasně, nemůžeme. A se můžeme, tady je to krásný, tam se hezky pohneme. Tak,
jsem, proč se tenhle vyrušil najednou z toho svýho léčení. Tak, komandér může jet semhle. A můžeme přeskočit s kolem. Pikemana můžu vylepšit. 210 zlatáků, to je docela dost. Ale proč ne, hle. Užijeme si to, vylepšíme pikemana, jak vypadají. No prosím, vypadají docela dobře už. Tak, dále. Ty bys mohl zaútočit už. Jaký první oťukávání, to jsme brutálně teda snížili obranu. Ty se tam hledce asi ani úplně nedostaneš. A tebe necháme tady. Tady jsme tak nějak jako zalukovali tohle sumerského setlera. Tak to tak necháme. Počkej, já vlastně nejsem ve válce, že jo, takže s tím nemůžu. Ne, nemůžu. Ale ne, že bych byl ve válce, mám ke pocit, jak ho můžu zajmout. Dobrý. A naši setleři. Akorát ten parchant mi stojí na mém políčku. To bude chtít nějakým způsobem vyjednat. Což tady bohužel teda nejde, ale budeme se muset pokusit o to. To kum asi začíná být docela jako nebezpečná síla tady. Kam jedu? A? Co to bylo? Proč mě to furt posouvalo? Dobrý. Change civic. Have 8 land in its senior military, jsme boostnuli, dobře. Clean squad marine. Grow city to population of 10. To snad bychom brzo mohli udělat. A teď jsem si ještě ke všemu chytře vylil. Kavčo, to je krásný, ty bláho dneska. Se potřebuji podívat na to naše hlavní město a na tu populaci, kterou tam máme. Protože mám takový pocit, že by tam mohlo být, je tam 8, já to vidím tady skrz. 8, to je nejvíc, co? Nikde víc nemám. Za jak dlouho? 5 kol? Potřebuju tohle z toho, k čemu to je dobrý? Policy amenities, units, each, special construct. O, to je dobrý tohle. A alianci můžeme vytvářet. Dobré. Já se tady úplně moc jako ideálně nesoustředím na tyhle ty boosty, těch civiků, což je chyba teda samozřejmě, o tom vím, ale upřímně si myslím, že teďka v téhle sérii už je to docela i jedno. Heleme se. Aha. Dobře. To jsme úplně nevychytali, já myslím, že to půjde, ono to samozřejmě nejde. Tak jak jsem si myslel. Hlavně se divím teda, že ten katapult tam nedostřelil přece, to možná nějaká něco kvůli terénu asi. Tak. Proti těm šermířům to se blbě střílí. Zajímavý, že ten dosah už tam neukazuje, že bych tam mohl jako jít. Ale přitom tam můžu stále. Jasně, to už nemůžu. Dobře. Ty skipneš kolo. Vás už tam asi úplně posílat nebudu, protože tam nejste potřeba. A ten mi to tam blokuje, ten parchant. Jo. Musím se počkat, jestli se náhodou nepohne. Tak. Fill policy slot. Takže, OK.
Máme další vojenský slot, to je dobrý. To je dobrý, to je dobrý, to je dobrý. Co můžeme... Co tam můžeme dát? Produkce středověkých renesančních jednotek úplně neprodukuju teďka. 100% produkce obraných budov taky ne. 100% produkce námořních ne. Yields gain from pillaging ad ne. 30% production towards encampment districts ne. Push defense push, ne. WF ne. Ne. Úplně mě tam nic nezaujalo teda, abych pravdu řekl. Jediný možná tohle, obraný, nebo tohle, to, že bychom postavili ty distrikty všude. To jedině asi. Dobře, teď ještě zhodnotíme ostatní naše, ty, ta naše wildcard, tam můžeme dát cokoliv. Nově postavení buildři můžou, mají dvě extra. To je dobrý, hele. To bych teďka docela i... Abychom tak nějak zase... Ha, to není vůbec špatný. Housing in all, ne, production in all cities, jasně. I když potřebuji ty settlery furt. Já potřebuji furt postavit settlery. Docela rychle. Bych to tam celý osídlil. A pak, to je tak 11 kol, to bude trvat. A pak můžeme dát tohle z toho, jasně. A v tomhle tom, tam počkej, the first envoy, to jsme trošku zaspali, další městský stát už jsme nenašli a influence, ne. Necháme to takhle. Naše další jednotky potřebují rozkazy. Zůstaň tam, kde seš, ale chlapče. Zůstaň tam, kde seš. To by bylo vše. A my můžeme postavit třetí ten. Třetí... Jak se tomu nedává? Trade route. Jo, tak... Aha, to je logický, no. On si myslí, že když mi nabídne teďka po druhý míň, takže to vezmu. A... Nej. A co chce tenhle ten? Nabízí otevřený hranice, nabízí 35 zlatánků za jednu sůl. Ha, jako proč ne, hele. Zkus. Oh, to už nechceš, jo? Kolik dáš? 11. On nemá moc zlaťáků, koukám. A tak 41 zlaťáků, otevřený hranice a dám jednu sůl, dám mu... No, proč ne? Proč ne? Trochu si zlepšíme vztahy, než je zničíme. Ach jo. Tak. Ale oni se pohnuli nějak a... Ne úplně ideálně stále. Ale můžeme se přesunout aspoň semhle. A uvidíme do příště. Tak, vybereme výzkum, než zautočíme. A než to dneska ukončíme, hele, education dáme teda. Dobře, dáme education, co potřebujeme? Aquaduct a potřebujeme... 6 policy slot, to nemáme. Lumber mill potřebujeme. Guild civics, armory, harbors, ne? A nebo dvě univerzity. Dvě univerzity budou asi rychlejc možná, no asi ne, my máme jeden kampus, druhý tady, jich. Nic, jdeme útočit, helejte se, co kdybychom zautočili na tu loď, tak ji toho moc neuděláme, zautočíme na město, to bude lepší. O, to bylo hodně dobrý. Mohli bychom tam poslat naše nové, ty pikeníry, aby si zabojovali. A výborně. Tak, Nora jsme poslali do Valhaly. Výborně.
S Bohem. S Bohem. Tak. A je to naše, hlejte se, je to naše. Můžeme to propojit pak tady ty... jasně, keep the city. Jo, to víš, jo. Můžeme to propojit pak tady tyhle z ty naše státy. Raz, dva, tři. No, můžeme to propojit. Raz, dva, tři. Jasně, úplně v klidu to propojíme. Tohle ovšem asi nepropojíme. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. A jako jo, tady tohle to. Koupíme tohle, že tady... Jo, to je ideální. A tady se to propojí, tady se to pak spojí se vším. Dobrý, tady by to šlo. Tady musíme založit ještě město. Tohle to je ideální, to je krásný. Tak, vezmeme produkci. Co tam postavíme teda? Co tam postavíme? Jak je to tady? 34, potřebujeme granády by to chtělo teda. Granády by to chtělo určitě, abychom zvedli housing a přidali trošku jídla. Výborně. A vůbec tady není nic postaveného, ale tady nejsou žádný plantáže postavený. To je hrozný. Tady je spousta věcí. Tady banány tady jsou. Můžeme postavit farmu tady. Kamenolom, tady další farmu, teda aby se to spojilo. Tady je tady postavená ta. Tady není postavená. Ne, počkej. Člověk klikne. Tam vůbec není postavená plantáž. Potřebujeme brutálně stavit stavaře. Dobrý. To je všechno. To je všechno. Všechno. To všechno bude muset dělat příště. Protože teď už se to sem nevejde. Trošku jsme se rozšířili. Je krásný. Dá se tady přepnout strategic view, jasně. Takže v podstatě na tomhle kontinentu nám zbývá už dobít pouze tady Sumery. Skumasy si to asi necháme tady jako společně. Potřebuji opravit, sakra. Není nějaký rozbitý. A tady dvě města ještě. Tady možná město. Tady určitě město. Tady se taky něco hodí, až dobijeme Sumery. A pak se vydáme, teď začneme asi, začneme lehce podporovat naše námořnické snahy, protože máme dvě města u vody, takže to je docela dobrý. Co tam je všechno postavený v těch městech? Je tam postavený... To tam není postavený, protože mi to, nebo možná to tam je postavený, ale to asi nevidíme, protože to nemáme vynaleznutý, takže to budeme muset vynaleznout za 5 kol. Dobrý, hele, příště, všechno bude příště, všechno bude, rychle to dojedeme, tady dobijeme řeky a ještě buví koho tam najdeme a dáme novou sérii. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Civilizace 6 a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.